super. Co měla lavice vánočního? Je ti zima, mami? Tak si vám salám. Tady máš cukr. No ne, ale jakože co to je starost? No Kari, no tak hoď to do placu. Zdravka, zdravka. Jola do skáze. To se nahrá na kytaru. Asi jo. Peťo, vydrž, já ti donesu kofolu. Vydrž, já ti donesu kofolu. A ono to není lehké.